Zdravím všechny, takhle při sobotě malinká pauza při tvorbě Velikonoc. Co pro vás mám? No, nechlubím se jenom já. Takový velikonoční vajíčko vyrobil mi ho kolega, dřevěný. Já jsem ho jenom opálil, protože to je strašně krásný materiál. No a ty Velikonoce, takový polotovary vidíte za mnou, troška drůbeže, kohout a slepice, vlastnoručně vyřezaný, ale ještě to doladíme. A bude toho mnohem víc. Mnohem víc bude v dnešním jakýmsi streamu před velikonočním něco o Jindrovi Reichlovi, nějaké vyšetření musí být, spustí se nová kampaň. Něco o vládě, tam mě nadchl mě ještě víc Xaver, Luboš Xaver Veselý na XTV. No, budeme se domlouvat na speciálu a říkal jsem si tak, jestli neudělat hymnu. Hymnu Studia Sklep. On už kdejaký dezolát má hymnu, už ju má Peťa Fialu, Hrad má hymnu, Minář má hymnu, jediný král dezolátu a představitel klubu Sviní Petr Holec má nádhernou hymnu. Tak jsem si říkal, co kdybych udělal hymnu Studia Sklep. Jenom taková legrace. Začnu tím Jindrou Reichlem. Říkám si jenom, jak až moc, jak daleko to je důstojné předvádět se v pořadech, kdy naproti vám sedí doopravdy něco šíleného z pravěku, jako pan Jakob. A Jindra dobrý, jako vždy dobrý. A ta opozice je nemocná, je to cílený a já si jenom říkám, jak dlouho, nebo víte co, každý si to může přebrat po svým. Někdo řekne Jindra super, i když to bude pořád stejný, bude pořád super. Bude to nás bavit, kde je strana pro a podobně, budeme se věnovat, nebo se budeme věnovat prostě tady těm neandertálcům, Jakobům a jejich myšlenkovým pochodům. Je to neskutečný, asi to tak ještě bude, nicméně říkám si, že by to s přihlédnutím na to, že je součástí nějaké vládní koalice, by to mohlo být tvrdší, když už pro nás. No a tím pádem jenom dokončím to Jindru, že normálem pro mě, nebo sledovatelným zůstává už jenom on, Jindra Reichl. Pan Ševčík, docent, výborný, lidský, a Libor Vondráček ze Svobodných se strašnýma pevnýma nervama a dobrým vysvětlováním. Ale je to takovej pozůstateček toho, co jsme si mysleli, že to bude ve větším, ten normál, a ten normál prostě nefunguje. Co za mě nefungovalo trošku a strašně mě to pobavilo. Těžko vezmu si fakt do té držky svojí, do těch úst. Si vezmu Xavera z XTV, Xaver Live, už jsem o něm mluvil. Strašně rád sleduju, je to strašně zajímavý, celý ten podcast. Je takovej něco jak Babiš, oblečená, neoblečená. A tam mě zaujaly dvě věci. Napřed jsem si říkal, a nějak jako, že s tím začnu s výzvou Xavere, styďte se. Ale dělá to dobře, dělá to asi dobře. Za mě je to doopravdy takovýho něco strašně vychcanýho s prominutím. No ale k tomu, to bude to vyšetření, to je zásadní. Jo? Takže ještě k tomu Xaverovi. Bude kandidovat znovu do Rady České televize, kde je měsíční příjem 100 000 nebo 104. Bavíme se o 100 000. To je asi rozhodující částka, ale to styďte se. To prostě jako když ČT, kde on sedí v radě a bude alibisticky říkat
a třeba je to pravda, že na nic nemají vliv a berou za to 100 000 měsíčně, tak ČT vysílá nějaký 1 000 000 bublinek v přímém přenosu. Kde vysílala ČT v přímém přenosu, když 100 000 lidí, kde jsem byl já, bylo na Václaváku. Je to takový paradox dnešní doby. Myslel jsem si, že kdyby to byl charakter, tak řekne, tak tohle už je přes čáru, toto ČT by neměla dělat nebo nesmí dělat a toho já nebudu účasten. Na druhou stranu 100 litrů měsíčně, 100 litrů. Kdo to má? Jak mi řekl klasik. No, tak to jenom tak jako o Xaverovi a druhá věc, ještě s ním spojená. Říkal jsem si, kdy bude grillovat, tak jak teďka grilloval, s těžkým výrazem ve tváři a s maximálním přemýšlením, jak položit tu nejkvalitnější otázku, jak grilloval Libora Vondráčka, právě předsedu Svobodných, poslance, který to ustál v pořádku, ale tam vidíte, když on grilluje Reichla nebo Libora Vondráčka, tak je to naprosto vážný, naprosto důsledný, jenom dostat z nich něco, co se dá použít pro příště nebo něco takového. Takže otázka moje je, Xavere, kdy takhle důkladně a důsledně budete grillovat někoho z motoristů. Protože za mě jedno velké zklamání, Matěj Gregor. Ten se v úterý předvedl přísně tajném takovým nějakým stylem, kdy před a po jeho činnost u mě je strašně rozdílná před poslancem a potom, až se stal poslancem. Takže taková grilovačka by byla a kohokoliv z nich, Pikoru, Macinku, Turka. Dostali jste tam 4 z vašeho podcastu, což obdivuju, což je fakt na jedničku. Takže tak, no ale co se týká rozpočtu, víme, že peníze nejsou u většiny lidí ani doma, na to, že by byli pro většinu lidí ve vládě, ale jeden krok je tam dobrý. Ministerstvo zdravotnictví spouští od června, je to hlavně díky, že v červnu bude jakoby tepleji, spouští nový program a to je vyšetření na všechno. Je to levný, už se budou dávat letáčky do tisku a bude se to házet do každé schránky. Týká se to v prvním kole hlavně mužů, protože ti to mají takový to vyšetření jednodušší. A v čem to vyšetření spočívá? V podstatě si můžeme to diagnostikovat a vyšetřit jakoby sami a udělat ten výsledek. Spočívá to v tom, že se normálně u nás se říká vychcat. Normálně se vyčuráte na strom. Prostě tak se dávaly vzorky moče nebo krví a EKGčka. To je prostě v jednom a je to velice vychytaný. Takže vyčuráte se na strom a budete to pozorovat. Za prvé, když okamžitě přilezou mravenci, tak je to zvýšený cukr. Pokud se slitnou mouchy, tak je tam zánět. To jednoznačně. Pozor na to. Pokud ta moč rychle na tom stromu bude usychat, zvýšený obsah soli, taky není dobrý. Uberte soli preventivně. Pokud nějakým způsobem cítíte maso, jednoznačně zvýšený cholesterol, jednoznačně. A s tím už bych něco dělal, já jsem tím stále nedělal nic s tím. No, pokud necítíte nic, ani tu pravou moč, jasný covid, jo? A šup, zabodat. No a pokud jste si zapomněli sundat trenky, tak je to jasný Alzheimer. Takže tady takový vyšetření od června, myslím, že to bude pro každého takový dostačující preventivní, než bude s nějakou blbostí někde jinde. No, pak by mě zajímalo, v čem ta dnešní vláda jede. Těžko to komentovat, ale kladu si otázku, Havlíček, Schillerová, ta sice koule nemá, ale kdo tu vládu za ty koule drží? Proč
to je jinak, než slibovali. Je to 100 dní, nikdo nikam nespíchá, ale ty indice jsou takový, že to vyměklo, neskutečně, jak se jim opozice směje, ale úplně luxusně. A posílá tam takový ty Dementy a Demetrašvili a Jakoby a toto, kdo je drží za koule, anebo co za to berou. To musí být neskutečné, že se nechají tady takhle prodat a budou vykládat, jak navštěvují lidi a znají lidi a chodí mezi lidi a o továrnách a o dělnicích a králuje tomu prostě Babiš, což je oblečená, neoblečená. To je něco tak alibistického, ulhaného, prolhaného, neskutečně. No, a na to konto vládní video, za mě naprostá šaškárna. 100 dní vlády a oni si tam tak bleskově otvírají ty dveře po půl vteřině a potom kráčujou jak 7 statečných, když je jich víc. Za mě strašná šaškárna. Bez výsledků. Toto už je to samý, už to začíná fialově, celý babišismus. Co je dobrý, Jindra, ještě se vrátím, vyšetřovací komise na Dozimetr a v té chvíli jsem si vzpomněl na jednu věc a jestli jste sledovali obyčejné zprávy a sleduje to úplně někdo, Eliška to teď vypíná, Květoš za chvíli, jo? Nemusíme žádný starost. Sledovali jsme zprávy, kdy po střelbě na univerzitě vysvětloval Rakušan s policejním prezidentem v přímém přenosu někdy kolem 6. hodiny večerní, 5. možná 6. Před kamerama vysvětlovali, jak co bylo, jak nikdo nepochybil a podobně. Tak Rakušan jedna věc, Dozimetr a tady toto jednoznačně nějaké pochybení a ta hloubka toho výrazu. A kdo si dobře vzpomíná, když to bylo doopravdy v těch zprávách několikrát, jak ten policejní prezident, jak se potil, musel držet hubu před tím Rakušanem a jenom z něho tekl pot. Neskutečný, tady nikoho lidi nezajímají. Nikoho z té vlády, nikoho. O 3 statečných jsem mluvil. Znát třeba někdy. Co se mi strašně líbí poslední dobou, zkuste sledovat a sledujte toho víc, Daniel Aladim. Cigán, sám to říká o sobě, zavřete si ženy a slepice, protože vyráží na mopedu. A ten mluví o životě, ten mluví tak kulatě, tak nádherně o životě, jo? Někdy to je až jakoby úlízný, ale člověk se do toho zaposlechne, jo, někdy jakože to je denně nebo něco, ale je to výborný a mluví o životě, o lidech, o sobě, o dítěti, o babičce, o světě, o cestování, o malování, ale mluví hlavně o životě. Myslel jsem si, že něco takového umím taky, ale samozřejmě jsou to okoukané zprávy a být na to mám svůj vlastní názor. Ale ku příkladu uvedu jednu věc a to už jsem si říkal, že to prostě nebudu jako někde dávat, inzerovat. Strašně rád sleduju oblohu. A ty čáry nad náma, prostě, když jsem řekl před 4 rokama, chemtrails, tak jsem byl zablázná, za 2 roky se mě na to ptali, jak se tomu říká. A dneska výsledek toho je, a nebudu úplně konkrétní, abych někoho nenaváděl, nezaváděl, z poslední doby slyšel jsem a viděl jsem dokumentaci, kdy rozbor vody ve studně, ve vrtané studně, nějakým způsobem něčemu neodpovídá. Já jako tady jenom prostě kráčím nebo naslouchám nebo vidím ten 60. rok svého života, tak si pamatuju, že dobrovolní hasiči, klasicky studny, ještě nebyly vrtaný, se je čistili, vytáhlo se všechno, vypláchlo, vytáhlo znovu nebo něco, studna natekla sama, dobrý, když tam něco bylo, jo. Pokud je nějaká železitá, je to tak. Ale proč se voda kazí? Proč se kazí voda? A neříkám to jenom já, říká to spousta lidí.
Co na nás sypou? Čem to je? Nebudeme se bavit tady o všech negativních scénářích, o zabodávání se vědomě a jiných věcech, ale zrovna ty čáry na nebi, je to hodně. Je to hodně. Bavíme se s vrstevníkama o tom, jak jsou naše vnoučata nemocný. Jako, jaká pátá, šestá nemoc. Jako. Doktoři si neví rady, řekne, tak to je průběh absolutně jiný. Jo, doba se asi mění, ale není na tom něco divného. No a o tom všem mluví třeba ten Daniel Aladdin. Puste si ho na Facebooku. Úžasný chlap. Úžasná ženská, abych to genderově vyvážil. Adriánka Čipižáková a NOS. Určitě většina z vás ví, co je NOS, Národní očkovací strategie. Má snad 90, už bude mít za chvilku 100 dílů. A je dobrý aspoň občas na to kouknout. Jo? Nikdo neříká, koukejte na všech 100 dílů, někdo to určitě dělá a posíláme si to, nebo to lajkujeme, nebo něco. No, je tam to hodně. Je tam to hodně, co se na nás chystá. A já tomu Vojtěchovi nevěřím a nikdy věřit nebudu. Pod vedením Andreje Babiše neexistuje ministr zdravotnictví a ministr školství, který by tady udělal něco pro lidi. Nebo je nějakým způsobem ochránil. Nebo naše děti, vnoučata. Navrhuji sledovat samozřejmě Jindru, doktora Vajíčka, Romana Kirše, něco o Iránu, superové věci. No a sledujte taky Studio Sklep, že? A do příště třeba načančáme ty Velikonoce a třeba uděláme tu hymnu. Mějte se moc krásně. Krásný víkend, i když počasí nic moc. A někdy příště. Kontaktuju Dušana, podíváme se, kdy uděláme speciál. Krásný den všem. Mějte se fajn.